Tak, čau ty lidi, vítáme zpátky po delší době, tady je Honza Milan. No, čau, zdravím všechny fanoušky. Připojili jsme se do nové hry Hunger Games a vidíme, že tady je nějaká novinka, jsme v nějakém lobby, vůbec nevíme, co to je. Ale Milan, když klikneš na tu truhličku svoji, tak tam si můžeš vybrat, jaký chceš být ten, víš? Kit, jo. Kit, já si dám pyro, ne, já si dám worm a pak kliknu na ten oheň. Takže schází nám. Prostý. Takže 15 vteřin do startu. Nová koule. Tak jsem teda zvědav, co se jako bude dít. Máme kolik? Máme půl sedmi, jo? Tak si pamatuj půl sedmi. Jakou máme taktiku, Mildo? Či já vím. Kde jsi? Já jsem na kopci u bílým, sněžným. Oka. Stůj, já tě vidím, s každou kolem. No, ukáž na mě, ukáž na mě. Dobré, nevidí, jo, tu si ty zase možná být ten, ježišmar. Tak utíkej. Tak utíkej. Ačkej, kde jsi, jole? Já tě nevidím, počkej. Jo, tam si utíkej, no. Kam zase utíkáš, pojď. Já utíkám za tebou. Tak pojďme. Jaké lagy. Pojď. Jaké je taktika? Dřevo určitě? No, furt je to furt stejný dokola, že? Kropač, meč a jedem. A co nějakou postýlku třeba? Zarubat. OK, nebudem se schovávat, jo? Ježišmarja. Nechtěl. Jo, máme tu nějakou Alex Norway, co to je? No, jsme s nami až jo, na tom. On píše ahoj, no, takže to je Čech. Tak pojď rubat. To jsme s námi až v Norsku, on je prý z Norska tenhle chlapec. Jo, ty brďo. Tady ho našel můj bratr. Aha, oni nás poslouchali, kde se připojujeme, co? Špioní. Takže, berem dřevo. Já udělám kraftovací bednu, jo? No, máš kraftovací bednu. Jo. Oka. Pokládám na zem. Tady je, pojď, bedna. Udělám meč, jo, teda. Dobre. Ano. Takže hrajeme tady, točkej, Alex Norway, to asi není, ale to je od Franty kamoš? Jo. A kde je Franta? No, Franta... Se ztratil. Běží na naše souřadnice, co tak poslouchám. Tak utíkáme. Udělám teda ještě krumpač. No, a meč by to chtělo, protože už tady nikdo poběží. Mám. A budem rubat toho, Frantu. Takhle. A Alex bude s náma. Dva, no za tebou máš druhý. Mhm, no, dva potřebuju, jo? No tak jeden pro něj, ne? Aha. Pojď mu. Dobré. A jdeme. Vy jste ve sněhu? My nejsme ve sněhu. Počkej, kdy jsi ztratil do lesa? Tu za horu. No, dobré. Udělám možná kamenný meč, ne? Jo, no určitě, já tě tady pohlídám. Ok, polož tam kraftovací bednu. Dej mám. Tohle okay. Nemám, já ji postavím ještě jednou. Jsem na těch souřadnici. Jdu ferry tu je, doufám, že nás neví kosy. Já jdu pro na prasata. No, to je svině, on mi to bere. Jo. To bude moje prase. Mám jedno maso, mám dvě masa. Super. Já si je přilepím asi. Tak co, máme? Co? Tomu malému z prostěku nedáme nic, ale on za tu dobu už má kameny a my ještě nic. My jsme jak v době kamene. Jo. Tak co? Povídej něco zajímavého, co se ti v průběhu 2-3 týdnů, co jsme spolu nehráli, stalo. Mně se nestalo nic, tu máš krompač železný. Mm-hmm. Mám ten Norway a udělám mnoho dní potom. Au! Sorry, co chceš? Tam byl nějaký koment, že někdo nosí brýle s nás, no. Říkám, že já nosím brýle, tak mě někdo viděl asi s brýlema. Ty už chodíš s brýlema venku? To si píš, chodím venku s brýlema. A teď už poznáš, že jsme fanoušky, že? Jo, konečně, vidím. Tak jo, a co bude těžíme? Já bych šel dolů utěžit, ne? Hej, postavme to. Co? Postavme si pec, vypalíme se dva šutry a schováme se tady, že nikdo nepozná, že jsme se tu prokopali, jo, víš? Jo, můžem.
A tady zabijeme prase. Jo. Nějaké dřevo na uhlí potřebujeme, nebo jestli já mám, já mám. Jo? Mhm. Tak nefuň, hlavně, prosím tě. Co, Franto? Tak nasrat maximálně. Tak, hečkej, tu udělám pec. Tu udělám vlastně v kraftovací bedně, co? Jak jsi přišel na ten svůj skin teda? To je odpravý, jak nic. Jsem zapřemýšlel a hned byl na jo? světě. Tak hoď tam do pece to něco. Ať si to fairy, fuj, jsem se lekl. Počkej, já nemám ještě ten? Jo, tady mám. Hej, na co vypaluje ty koblu? Co se zajímáš? Nechcete se nic na zavřít. Já jdu teda kopat dolů, jo? Jo. Tak co teď? Co teď? Já bych šel dolů a zkusil narazit na něco. Ok, tak... A máš nějaký maso? Jo, mám. Dva stejky. Já mám taky dva stejky. Tak tam zatím kopej a já zkusím najít ještě nějaký prasátko. No, dívej, tu je kráva. Dobře, tak zatím to můžeš to. Co kdybychom si udělali pavoučí farmu? Co ty na to? Budeme sbírat XPčka. No jistě. Železo. No super. Tady je taky železo. Neříkej to, protože on ti to vykraftí. To ne, my tady máme posluchače. A Franto, jako co máte v plánu, jako? No, hovno, zabij toho Norveje a bude klid. Zabiju Frantu. To je naše, poctivě naleznuté železo. Hajzlíci, Franta navadí, ať nás zabijou. Zase vymýšlí. Bacha, vyber tam to. No. Tam něco vypaluješ. Já mi tu zakopal, ne? Čo? Kdo tě zakopal? Ne, dobré, já jsem trošku zahnul. Já myslím, že doleva, já jsem myslel rovně šel doleva. A už by ještě dojde, a my tady budeme kutit něco. Mám aj uhlí. No. To bude super. Hoš, jdejte toho. Kdo je zabijí? Co se tam perete? No, je tam někdo zabijí, vole. Ach, jsou to síčáci. Hej, běžte do džá, vole. Bacha, můj bratr. Pozoruj mi tam, ježiš, si máte. Ne, nezabijí ho. Hej, hoš, nechte toho. Nechte ho, chudáka. Já se tu zašiju a bude, vole. A já nemám dřevo, čím bych... No, tyčky. Tady někdo umřel. No já ne. Já bych potřeboval... A pozbíral jsem... Tadyk. Aj, jsem si to posral pěkně. Mám železo další, co máš ty? A máš kde něco? Si kopíš dolů, nebo co? Ne, tady jsou také rokliny. Aha, tak proč neřekneš nic? Ale oni jsou malinké. Aha, to je jedno. No tak přijď. No tak přijď, vole, to je složitý, přijď. Jak složitý? Vždyť jsem tam kousek od tebe. No to tvoje kousek, to je vždycky tě kousek a to hledám tě hodinu. No. 100 a 200, ok? Kde seš? Pojď před to. Takže běžím za tebou. Tak stůj tam no, v té noře. Jo, je fís. Ještě co není. Co je fís? Tam se spadnou věci do prostřed. A jo? To už je tak rychle. Ještě ne, to nebyly ty souřadnice. To a 200. Pojď sem, vylez ven z té nory. Jo, vydrž. A hned před tebou je taká díra, jo? Tak se tam... Tak a hlavně, tam... že jsi říkal, že přijdeš. No dobré, tak však jsem před tou naší já norou. Už tam jdu. A já nemám to matrož na palení. No já mám uhlí, tak já ti to dám a ty to tam zajdeš vypalit. No jo, ale kolik máš železa? Tak 6 kousků. Já mám 12. Jsem tu. Tak a teďka to můžeš zadělat, tak budem tady, k sere na to. Jo.
Vem tu a můžeme jít dolů. Mám to dolů, jo, dát. Jo. A vy, nemáš připalený shooter? Nemám. Kurna by to chtělo za to, víš, zasypat. Pojď tam štěrk, ne, to máš jedno. No, prdím na to, jdem dolů. Zkusím dát nějakou točku. No, zkus, to by bylo ideální, člověče. Tak, počínáme si truhlu. Tak, ta truhlu, paličku. No. Tak, co bych tak mohl spálit? Jo, mám tady železo, tak tam půjdu železo, ale nemám uhlí. Jo, našel jsem další železo. No, paráda. To jsi dobrý hacker. Já vím. Mám cheaty, ale nikomu to neříkej. Ok, já to tady zasypu šutrama, jo? Ať jo, jo, jo. Ať nás na nás nevybafnou. Tak, Milo, ale potřebuji to uhlí, ať se to pálí, kurňa. No tak to řeknu, ne? No tak mi to dej, ne? Ježišmarja, tak to tu prcnu, tady dám 7 a tady dám 6. Tady mám 7. Je tu díra. Super. Proč si neudal ještě jeden pecek? To kolik chceš, vole, milion? 3, ne? To nemá, nevedu. Jak nemáš? Ne, tu je nějaké, pojď torčku mi tu dát, boušu. Čekej, tady udělám 2 pecky. Co chceš dát? Torčky tady dolů, pojď se podívat. No, vydrž. No, mám aj rok. Ej, mám na 2 meče, takže nájsť. No, mami, bude mi brnění. Jo, jo. Počkej, láva tam je. Pojď, Milo, potřebuji světlo. Vydrž, prťka, kopej, v potmě. Tu je láva, zlato, všechno, a už nemám krumpa. Ej, na mě má svoj jména, tak bacha na to. Tak pojď, čičky, jak jsem tady vylezl. Máš karty. A, tu máš. Dívej, tady ti hodím 3 točky dolů, jo? Tak si je tam vyzvedl. Jo, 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 já tam hodím železo. A já udělám nějaké věci. Malo místa tu je. Já nemám krumpáš. Udělám ti, tak uní, ať můžu. Udělám ti. Na, tu máš dřevěný zatím. Kopej no dřevěným, vole, budu kopat prd. Tak tu máš 18 dřeva a udělej si krumpáč, tam hodil jsem ti dolů. Jo, jo, jo. Z kamene. Když tak tu máš železo a udělej brnění nebo něco, jo? Tu máš jo, jo, udělám právě, teďka chci udělat meče. Jo, ty jsi mi vyhodil krumpáč, dobrý ty. Dobré, jeden. Tak já si teda udělám. Tu máš jeden, ne, že když tak potom. No. A ty tyčky mi hoď, jo, prosím. Ačka, já si udělám si ze šutru to, 2 krumpáče. Ok. A to možná bude přežitek, no ale. Takže tu máme gaťky. Jedny. Tak. A dvej bacha, ať nikdo na tebe neskočí, jo. Jo. To je tu železečky, tak tam uděláme tohle pryč, torčky tu a šutry tady. Takže torčky tu, hop, si dáme šutry. Tak. To je tady creeper, ale to nepotřebujeme creeper. Ne, už jdeme na ten list, vůbec si creeper. Ačkej. Dole je železo. Máš tam nějaké železo? Jo, ještě tady jo. Ale dívej, dívej, no. Počkej. Tak těžím železo, 4 kousky zatím. Kaš, je tu ještě něco? Tu nic. Nic? Jdeme ještě dolů se podívat. Uhlí, mám zabrat uhlí? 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 Trošku no, něco. Můžeš, když tak pár kousků. Okej, okay, to stačí. Tak zebereme krumpáč a porubeme to tu trošku. Tak, ukáž, je tu něco, uhlí, uhlí. Nic zajímavého. Nic, už tu není čeveče, tak jdu asi zpátky nahoru. Tak hledej zatím. No, tu je železo ještě.
Jak se tam dostal dolů? No, prokopal. Oh my god. Proč tam nejsou žádné vykopané schody nebo něco? Já nevím, no, to je jako nějaká chyba asi textury. Dobře, kolik tady máme, že už mám 7 kousků. Bude stačit? Co ještě moc nevím, co? Ještě jeden kousek železa, ať máš aspoň na čistku. Jo, už mám 8. 9. 8 máš? 9 kousků. OK. Už mám jít nahoru? Jo, pojď nahoru. A budu mít celé, komplet, nebo? Ne, na helmu. Dej mi to železo, já to vypálím a hledej dál. Okay. Já ti hodím teplaky a botičky. OK, jdu nahoru. Kolik máš toho meče, nebo co? Tak. Tyjo, po dlouhé době jsme... Ty to koupeš ty? No jo, možná jsem já, že pokládám. Pokládám kostky jenom. Za 5 minut 77 a minus 1. No. Takže to asi propalíme a půjdeme, ne? Jo. Kolik máš iron? Bacha Creeper za tebou, jo. Tak mi zrovna, tu máš ještě. Tak čekaj, jdeme, jdeme, tu máš teplaky. Asi tam můžeme rovno i enchant. Tak. Milo? Máš? Milo, co? Máme enchant table. Super. Dobré, teďka půjdeme tu nahoru, hop, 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 hop. Pardon. V pohodě. Tak, já to dám, já to tady rozstřídím. Tak, dáme tu půlku. Hop. Tu dáme další půlku. Hej, ty jsi zebral všechno to maso, co tam bylo? Ne, nic. Hej, jak nic? Macha, ticho, za tebou. Slyšíš to? Jo, tam je, před nama, před nama. Pod nama, vidíš ho? Pod nama, pod nama. Jo. Stále před nama, nikde. Pod níž, ne, radši. Tu je. Ne, já mě zabil, to jdi do řití, vole. Hej, oni nejdou zabít. Jednoho jsem zabil a druhý mě zabil. Tak to je. Jo. Jej. Tak to bylo dobré teďka. Škoda, škoda. Škoda, měli jsme jít prý, protože to bylo tam jsme byli na mačkání. A ještě jsme se měli oblíknout, sakra, jsem měl jenom boty. No jo. No, tak jdeme dál, no. Bohužel. Učíme spojení. Ale kurňa. Tak já nevím, tak E3. E3. OK, spojuju se. E3. Jsem tam, no. Taky připojuju. Máme minutu a půl do dalšího dílu. Já do dalšího. Ok, tak zatím mluv a já si zajdu na záchod. Aha, co si tu mám jako mluvit? Já nevím, že máš... Malýho třeba. Malýho Jardu? OK. Takže... aha, drsné. Tak co já si vemu? Já si teda vemu. Já jsem ten kid ani nepoužil, čověče, se mi zdá. Co tu máme? Von, Pyro, Frosty, Daemon. Run, víte, spí... jo, to si dáme, dáme si Uran. No, chci jsem prohlídnout nějakou mapu, no, jak to tady vypadá. Vypadá to tady velice blbě. No, doufám, že to ten Mila stíhne, protože má na to 40 vteřin. A on má problémy s prostatou a, na to, a ještě na to nevidí. Takže to možná bude trvat díl. Tak, ježišmarja, tak ukáž, a díra tady byla, ukáž, skočíme si tam. Jo, a skočíme tam, podíváme se, co nás tu čeká. Nějaký parkour, drsný parkour. Jdeme níž. Au. Tak. A nic, a už jsem úplně nejníž a už se odsud nedostanu nejspíš. Jsem v prdeli. Ukáž. Co to je? Hardcore Games, ukáž, tak si přečteme wiki. Přečteme si wiki, no a ten Milan tu ještě není, no jako bych to neříkal. Tak, potížíme sem dřevo, než on přijde. Možná mi to všichni kradete, to dřevo. To ne. Takže já aspoň počuruju nějaký to dřevíčku. A jo, máme nějaký ten základ. Pojď, a sakra, díky, kamo. Tak, ještě... A, kačaruna tu je. Tak. Tak jsem zpátky. No dupej, dupej, řekni mi souřadnice, já už sbírám dřevo. Souřadnice je minus 10 a 6. Tak tam stůj, minus 10. Minus 10 a 6. Jsi nahoře někde? Už tě vidím. No tak skoč, nebo kde jsi? Jo, už tě vidím, dobře, tak utíkej, já mám všechno. OK.
No, kůrňa udělal mámě objednávku, že bych měl chuť na, na to. Ty vole, teď mi to vypadlo, jsem to chtěl říct. Ty jsi skvěro ty jak blázenej. Námhle, ty mám chuť a řekl jsem, že jsem ulicu, tak je to normální. Počkej, počkej, nějaký se mi ztratil signál, ještě jednou. Říkám, že mám amulety. Amulety? No a ona řekla, že jako mám ulicu, že nemá čas, jako odběs. A proč tak běžíš furt dokola? No tak od tam nemám, tam... Já mám všechno, tak co budem dělat, tak udělám kraftovací bednu aspoň. Ne, nemapkuj! Dobré, kraftovací bedna, stojíš na místě, nebo se mi to buglo? Železo, šup, kde jsi? No, jsi mi tady bugl. Tady jsi. Kde jsem se ti bugl? Počkej, ty jsi na zemi, ty jsi ven, počkej, počkej. Tam stůj, stůj. Kolik jste, A5? E3, nebo E6, nebo já nevím. No a tu máš truhlu, Borče. No já nemám nic, makej. No, tu máš tyčky. Čemu mi je jako tyčka? No, takže uděláš si, tak tady máš dřevo ještě, na hop, hop, hop. Bože. Já jsem neschopný. Ty jsi úplně k ničemu. Já si postavím krumpáč jeden, protože... A dáme, tak, tak, tak. Už to začalo, Franto, chápeš to? Ne, on je trošku nechápavý. Nenormální tady to. Ačka, potěžím nějaký šuter. Jste byli veře, ty retarde malý. No, tak máš svůj. Já... Jsi spadl. Co jsi udělal? Mám jsem umřel. No, tak mi to jasné. Já už mám šutry. No, ty jsi vedle mě, dobré. Já jsem vedle tebe. Ty jsi spadl do stejné jámy, člověč. No, do stejné, já jsem si ji teda vykopil. Jo. Vole, zap se ještě, ti řekl. Ale to mám vypočítané, ježišmarja. No, ale bacha, tam někdo za tebou dole je, jo. To nejsi ty tam dole? To nejsem, ale ty umíš číst, vole, máš ty brýle? Nemám brýle teďka. Tak na co jsi tě kupoval? Tak na doma není třeba, ne, kurňa, nepotřebuji no, vidět ty ksichty, tady Frantův ksicht. A prdel. Zebral jsem tu kartovací bednu. No nevzal, vole, tak jako já tady těžím, tak ty jsi to měl vzít. Ty vole. Ale já ji udělám, ty vole. To je v týdu. No tak to je dobře, tak ji zrob, bo tady potřebuji kamenný krompač. Dobré, tak udělej most. Padací. Padací most? Hele, vole, já nemám dřevo už. No, tak jak to chceš udělat? Tak jedině tam musím vyšplhat, tak čekaj, na tu máš... Tak tam šplhej a hoď mi dolů. Vole, jestli nechytíš a rozbiješ ji. Neboj. Vole, tak kamala díra, on do ní spadne, blbec. Už tu někdo je, pomoc. Aaaa. Ty jsi vůl. On tu je, bacha, tam je nahoře, víš, jak by mě zapíchnul jak němou kočku. No. Hej, seklo se ti to? Jo. Lagi? Jo, lagi jak prase. Ty vole, já už jsem jedu. Si u mě, ale to není no. Už je to dobrý. Ona se jako jde zakopat, nebo co? Já nevím, kde je. Nad náma. Macha, vedle tebe to ještě něco. Ty vole. Ne, dobré. Jsme obklíčení. Ticho? Mám lagy. Jo, on tu, dívej. Ale on nejde vidět? Jo, ty jo, je na tebu. On nejde vidět. Ale kde? Jo, tam je. Pomoc, pomoc. Mír, mír. Tak hajzo. Macha. Tej, macha. To prde, skoč dolů, já jsem spadl dolů, mám srdíčko. Ty jsi skočil dolů, místo, aby si bojoval se. Já jsem ti chtěl pomoct, Mila. No jo, ty jsi mi chtěl pomoct, ty jsi jak krysa. Říkáš, jak první. Jsem se zakopal, počkej, já jsem se zakopal. Teď se podkopu. A já budem si hrát jak kočka, myš, ne? Ne, já mě zabil. Nebo jako bože, s kým já jsem to v týmu. No, bylo, ukončená hra byla, no, dej mi tam prosím tě další server, jo? Tak B2, jo? Ačkej, já jsem se připojil na Mainuji. Ačkej. E2? B2 jako bolek. B2 jako blbec, jasně. Dva blbci řeknu, ne? Tak to je jasné, blbci dva. Ach jo. Zprostý. Já tak jako si dám kido. Jako... Dej si...
Ty pičko, já jsem ani ten kit nevyužil, co jsem si dal. Já si dám ještě jednu teda, okay. Jako je Demon, Frosty, Pyro a Worm, jo? Já si dám Frosty. Já jsem si dal Frosty, šefe. Jo? No, já jsem si, já nevím, co jsem si dal. Worm. Worm kit. Tu budeš si hrát na žížalu, tak se budeš kopat pod zem. Asi. A to jako, a co dál jako? Mám na něco ještě zmáčknout? No na ten oheň, ne? Jo, na ten oheň. No, to nemáš český, že? Čo? Že to měl minule a já jsem neklikl na ten oheň. Dobrý, kde jsi, Milan? Já jsem minus 6 a minus 4. Minus 6 a minus 4. No, tady bys měl být někde na zemi. Jestli se zase nikde nepohnul. Tu jsi, utíkej, Milo, utíkej. Beru dřevo. Ačkej, ty jsi mi to zase nějak tady lagl, člověče. A já jsem ti to lagl, to můžu lagnout. No. Jsou lagy. No lagy, no už se hýbeš, máš krásné trčíčko. Honem, rubej to. Líbí se ti? Chtěl si takhle? Ale lepší bylo disco. To si všechno bude, to mám zrovna v Pračce, víš? V Pračce? No jistě. Vy máte pračku? No jistě, mám pračku. Krása. Bereme v podce. Proč mi to... Já kradu dřevo a mi to vůbec nebere. Jsi šel za mnou? Počkej. Kaj jsi zas? No já jsem šel furt rovně. Já jsem tě viděl, jak jsi tady rubal stromy, tak řekni souřadnice. 13 a minus 16. Ačkej. Bože, to si zase dosral. 13 minus 16. Tak co? Už tě budu vidět někde. Už mě budeš vidět? Tu jsi? Ne. Kaj jsi? Ty jsi na těch bažinách takových? No. Takých bažinách zase? Tak řekni souřadnice, ne? Tu jsem, no, tu jsem ti to říkal. No kolik? 32 a 166. No a prý 16, vole, ty už jsou to, a minus 166? Jo, minus, no tak jsem přehlídl. Jo, vole, vem si brýle, vole. Bože, se stane, ne? Prý 160, vole, to aby utíkal maraton, vole, za tebou zase. Bože, ty jsi čůla. No, ty jsi čůla, vole. Ale co tam za parťáka? Nevím, nervy to jsou s tebou zase. Bože, jsi pek ničemu. Kde jsi ty ničemu? No tu, na planině, mezi smrkama. Tak co? Ne, počkej, já beru houby. Něco tam dělej, já pozbírám houby. Jo. Aspoň uvářím něco dobrého. Dobré jako díl pro 18+, jako co tu mám dělat? Jako mám si sednout a hrát si? Stanout si k dátě a hrát si? Už někdo na mě utočí. Na tebe někdo utočí? Aha, řekni mi souřadnice. No, 26 a minus 100. Ne. 5. Počkej. Milan, pomož mi, dělej otoč se. Otoč se, pomož mi. No, tak ale bojuj, nebo já umřu kvůli tomu. Ty jsi nebyl připravený, Milan. To je půl. Já, to jsou nervy, co? To není možné toto, fakt. Tak jo, vole. A bylo to dobrá akce, vole. Ty jsi tam klipal, vole, se otáčilo 106. No, povídej. Ach jo. No dobré, no tak... C2. Ne, počkej, to je USA, to ne. E8. E8. Ach jo, Milan, to chce taktiku, ne, že mi budeš utíkat 160 metrů. Ty jsi šel za mnou celou dobu a potom jsi šel jako kraftit dřevo, nechápu. No ne, jsem kraftil vera tebe, jen jsem se otočil a ty už jsi byl v prdeli zase. Vole, a proč jsi říkal utík, jak jsem utíkal? Utíkal, ale ty jsi mi furt stál, chápeš, ty jsi měl zase lák. Vesnice, vidíš to? No, takže já nevím, co dělal ten worm jako. No, já jsem zase neskusil ani toho, vole. On má utíkat, zkusím... ale na to vždycky úplně zapomenu. Já nevím, zkusím demona. Budu demon. Ty já jsem tak debil než demon. Ach jo.
Hej, ti dva mají maskáče, to je nějaký tým. No, jsem vedle tebe. No, tě ví, no ty vole, vypadáš jak děcko, ty, jak tě mám poznat. To disco, Maria, nepoznáš, to, prasátko. To disco už bylo lepší, čověče. Pred, to je prasátko Pepína. Pepína, možná máš Pepína tady trošku níž mezi nohama, prosím tě. No, tam není prasátko, tam je anakonda. Tam je anakonda. A co máš v tom kufříku v ruce? Co máš v tom kufříku? Ferry. Tady bude někde i Ferry. No, je tady Ferry. Co to máš za Apache na hlavě? Co to má... Sokole, kde máš peru? Mám Castro na hlavě. Castrol. Castrol. Dobré, takže souřadice já sám. Napíšeme zdar. Milo, chcete tým nebo máme hned do vás? Milo, kde jsi, kde jsi? Hej, tu, u kostela. U kostela. U kostela, počkej, počkej. Hej, zase taky lák, vole, všichni jste nahoře. Ty vole. Jo, vidím tě, Milo. No, ale všichni vybrali kovárnu. Počkej, ty už jsi ve městě, já tě vidím zatím u pole jenom. U pole? No počkej, už jsi nějak pohnul, tak jdu za tebou. Štáhnu ne. Počkej, ty jsi mě ztratil. Ach jo. Kovárna, kde to je kovárna? Už jsem u studny. U studny. No, čumíš na mě. Jo. Kaj jsi zas? Ty se úplně laguješ jak prase, vole. Tak co, jdeš nebo nejdeš? A kde jsi? Ty vole, vždyť jsi na mě průměl. Bože. Tady jsi, no utíkej. A utíkáme od studny tu. Ty vole, ty, hej, ty lidi jak prase. Máš lagy, no, tak já za to nemůžu. Ne, vole, ty tam stavuješ nějaké dětské to. Oho, já mám 180 to. Co? 180, já nevím, co to kurva. 180 obrázků za vteřinu? To je to, ne, z těch 180... Ve fotoalbumu, jo, myslíš? Ale píču! No nic, to je jedno. Jako ty myslíš FPS, neboli jsi... Jo, FPSka, ne, kurňa. Bože. Já jsem si na to nemohl vzpomenout. Ale slepý je, hlupý je. No, která by tě chtěla, Milan? Cože? Která by tě chtěla? Hele, slepého, hlupého. Máme dřevo aspoň? Nemám dřevo, mám nějaký tento barevný. No si, pojď, dělej. Tak berem dřevo 5 sekund, zase nemáme nic. No, asi za mnou? Jsi. No sem, už si mi nebuguješ. Jestí. Dobře, jsem to tam mrdl, kámo. Tak. Dobré, já ti ještě potěžím něco. No, potěž, potěž. Ale jestli nevyhrajem, vole, když jsme to naposled vyhrali, rok a půl zpět? No, asi jo, no. Tak to není špatné, ale. Není, že? No, to jako... Máme to natočený, máme důkaz. Udělám kraftovací bednu. Dobré, a já udělám tyčky. A ty udělej tyčky, no. Já udělám tyčky, ty si nech ty ploché kostky, jo? Ploché kostky? No, ty já už tady máš ty tyčinky. No tak hod to na mě, ježišmarja, ne? A bude to ještě dneska? No, už je to máš. Bože. Dělej, Ferry se buď pojil. No, bo umřel. Je to kýklo. No jo, cheater. Cheater, to je jasný. Easy. Very easy. Já nevím, proč děláš Very easy, jako... Stačí dřevěný kupáč. Nestarej se, prosím tě. Very easy. Nevedal. Necíti. Hele, vole, uvidíš, jak budem teďka na vefinále. Já to jsi nevydržel ani minutu, prosím. Vyhrál minule, kdo to... Minutu si nevydržel. Pojď, tu je džura. Dobře, skačem? Neskaču, já se kopu. Takhle, že se prokopíš do prázdna. No, skákej, vole, tam si hnatý. Tady se nedá. A co cihly, budem brát? Cože? Cihly. Jo, jo, uděláme si cihlový domeček. A železo, chytej. Železo, železo, ale... Počkej, ale tu jsme šutrovitým.
chtěl do té díry, tady je ta díra, ne? Tu je. O, další železo, jsem dobrý. Kaj, jsi dobrý, to je dobrý. Jsem dobrý. No, tady jsou ty, jak se tomu říká? Vzal jsi tu kraftovací bednu? Jo. Co? Jasné. No, tak ji polož, ne? Už jsem ji položil, hoď mi nějaké kostky a udělám pécku. Jednu kostku. Ne, udělej krompáč. Já potřebuji pécku. Kameny, krompáč. Dobré, udělám pecku a jedem. No a co potřebuješ? Já nevím, jo, tyčinky mám. Pecku ti dám na oko, jestli chceš. Hoď mi šutry, ještě dva. Jeden. Nemám. Dělej, dva. Nemám. Dělej, nebudeš mít krumpáč, já ti dám tak paratko ty do nosu. Vole, furt bude zdržovat. Dělej. Dobré, už máš krumpáč. Chceš jo? No. Tak stačí jeden kamený, ne? Jak jeden, dva, ne? No tak vykopeš to železo a stačí. Tak to řeknu, ježiš, ne? Bacha, bude tu chcát voda, ale. No tak to zadělám. Bože. Dobře, už jsem to spravil. Tak. Takže jdeme na to. No se tu chčí je voda. Tak, teďka to tady zacpu s špuntem. Hop. A já jdu pálit, jo? Tu pecku, kde? Já ji mám v ruce. No, tak udělej pec, ne? Tu je. Tu máš dva ty. Hoď mi krumpač kameny. Já tu by se to mohlo trošku nějak aspoň zalepit ta díra, jenom tady někdo nespadne na hlavu. Tak co, mám ten krumpač? No tady, jaký? No kameny. Ježiš, ty jsi nechtěl kameny. Bože, a čím mám asi kopat dřevěný? Ty jsi říkal železný. To ne. No a tu pecku. 10 toho. Ale to jsou nervy. Tak mi dej tvůj. Ale už jsem ti dal. Ní. Dal jsem ti. Tam je někde na zemi. Tam je dole, ty ho nevidíš, lagere. Ne. Kde? Ježíš, tu, Milan. Tu v té díře. No, tak to řeknu, ne? Ježíš, Maria. S kým já to hraju? No nevím, s kým to já hraju, vole. To je katastrofa, fakt. Nebyl jsi adoptovaný, Milan? Cože? Jsi nebyl adoptovaný, že to není možné. Co jsi za Mongola tady? Mongol. Jsi Mongol. Tak hodinu mi říkal na zemi. A kde, vole, kde to bylo? Tak řeknu hned v díře, ne? Bože, ho tam hledal. Ty jsi úplně k ničemu. Fakt. No, ty jsi k ničemu. To úplně trolíš. Topím se. Ježišmarja, jak se nadechí. Vole, tam jsou ta pokotníky, on se topí, vole. Hej, měl jsi lak? Já mám uhlí. No. Tak to je krutý, já taky mám uhlí. No, hodím tam. A našel jsem pravou žílu. No, tak hlavní železo, prosím tě. Co jsi tam psal do toho chatu? Nebuď zvědavý, kdo je zvědavý, ten bude... Co? Brzo starý. Chytrý, protože budu vědět všechno. Je železo, jdem kopat. Já budu těž... tu máš meč, prosím tě, ať můžeš bojovat, nebo ty jsi... Jo, ty jsi mulo, vole. Vypadáš jak mucha, mucho. Ty jsi mucha. Tak, hop. Počkej, ty jsi říkal, že bude nějaký ostravský kravko, nebo co? Já jsem to neříkal, mi to říkal pan Jakuza, že přijede do Ostravy. Ale bože, on tady přijede. Jo, říkám, že zve. Na říkám, co? Že jo. Ačka, to je jaký den? Patek? V patek, že? V patek, tak na 3 dny ne, to je tam do neděle, takže to... Aha, a máme vstup zdarma? Ale já v neděli nebudu moc asi. A máme vstup zdarma aspoň? No to já nevím, tak tam přijdem a tam je hospoda, když tak tam si sednem do hospody, no. Aha. Tak řeknu, že jsme Minecraft ostrávský, ať nás pustí, ne? Můžem to zkusit. My jsme celebrity, no a co teďka, Milan? Ej, na co mám našlapné desky? To je bomba. Ne. Co? To je bomba, já na to šlapnu a bouchnu. No tak šlapni na to. No ne, vypadníš, rozbij si to. Zkus to! Ne, vole, jako to tady zase zkysnu. Ty vole, to ne. No, ale tak počkej, musíme těžit, ne? Ej, jsi jistý, že to je bomba? Tak ne, asi, ty jsi pyroman, ne?
Já nejsem pyroman, jsem démon. No a tak co dělají démoni? Pomáhají lidem. No tak asi to bude pomoct na deska nějaká. Asi jo, čověče. No a tu nic není, kde jsme to zase zalezli. Tak já už lezím dolů. Tady je železo, pojď. Torčku. Doktore. Ty vole, no tak kopej. No, pěkná žilka. Tak já půjdu do druhé strany, ale já nemám jídlo. Bože. Železo! Co on má, vole, hovno? Železo, nemám kamenný krumpač. No, šutry nemám palit, jo, říkáš. Nemusíš. Co je lepší, boty nebo helma? Cože, boty nebo helma? Ani jedno, šetří. Uděláme si čísku anebo gatě. Mhm. Snes to tu dolů. Ježišmarja, co já jsem? Jsi barevný. Negr? No. Nechtěl jsem ti to říct tak natvrdo, ale jo. Mhm. Ačkej, necháme to dopálit? Nebo, no, já to nechám dopálit, tak zatím tam těž a já to jen dobalím. Dobalím a bude. Oka. Já mám hlad, co ty? Si dej banán. Banán? To banány nejím. Šáni si do kapsy, tam máš banánka. Tam máš anakondu, promiň. To ne, to je vzácná anakonda, ta se jen tak nevidí. Tak, už bude všechno železo, hop, hop. Tak. Hop. A komu? 329 a... 1060. A 99. Ne, on nás zabije, to si píš. Franta je mrtvý přece. No a ten jeho kamarád, to je špion. Pred. Co malí kluci, ježišmarja. No právě, to jsou nejzakrnější švině. Skočím, tak vytrnu oba dva. Jo, prosím tě, ty máš strach z bráchy, prosím tě. Mám ti nakopat. Neříkej to nahlas. On by potom měl ramena, až nahoru. Však, musíš mu schodit hřebínek. Našel jsem železo. Já taky, tři kousky. Už to pálím, čeče. Ty jo, hodně železo. No to voda! Bacha! Voda! Hej, to je ta tvoje, ty hňupe! Ne, ty tady se stromně doprokopal asi. No ty? Kdo jiný jej? Ne, přistahám, tady z něčeho nic chtěje voda, tady se to asi... Hej, samo od sebe, a jo, ne? Já tam natočené jsem se díval na ten shooter a on se rozpustil. Ale běž. Přistahám, hej. Ty si jak... No tak si to pustíš na 40. minutu a uvidíš. Ty jsi jak můj kolega, on má děti a... A mají... Už je tu! Sama. Pomoc! Co? Pomoc nahoru, pojď! A co se tam děje zase? No pojď, dělej, milá, no prdele! A co se stalo? No nic, vole, počkej, ty to za chvilku poznáš. No, jsem ho zabil! No, protože jsem ho trošku polechtal, pevní. A on má 1000 polívek, no, no to se mi líbí. Trní nohou, vole. Zase jsem si za prd zahral, vole. Já tady lidem... Jo, dobře, vydržel jsem. Ne, to je blbá hra tohle. To je blbá hra. Ty vole, no tak to je dobrý. On měl 17 železa. Mám, protože nám to vyvrakoval pecku. No to se mi líbí čověče, tato hra. Hele, jsem se připojil do Minuji, ha? Kde jsi připojil? Na Minuji, no a tam je to úplně mrtvé. Ne, to je jak cip. Kde nás to zase pozvali? No. Slabota, co? Slabota. Ale na Minuji jsem našel železo, chceš? Cože? Na Minuji jsem našel železo, chceš? Jo, dej mi.
Já jsem si vyhodil kamení. Tak to jo. Takže udělám si dvě pecky. Já ti dám pecku do hlavy. Na opice, jo, to jsem říkal já. Vymyslí si něco svého. Počkej. 70... Tričky... No ty vole, já jsem vyhodil železo. No tak komentuj to, co tam děláš, ty przni. No hledám železo! Bože, ty si tam musel už mít milion aspoň. No jo, měl jsem milion a teďka nemám nic, no, bohužel. A jo, na trenýrky mám. A tak to si nasadím. Uděláme si čísku. Nasadím si, uděláme si botečky. Mhm. Já ti přeju, ať umřeš. A ty jsi taky nepřející? Já jsem svině, co? To jsi teda pěkná svině. No nic, a jdu bojovat asi. A, mě někdo telepoval. Co to je za pičovinu? Ne! Co to je za blbost? Utopím. Dej keci, vole. Také výmluvy, prý mě jdu portoval a prý to spadlo do hlavy. Ty vole, co to bylo? Ulektal no tak to byl děs. Ulektal si ho k smrti aspoň. No a zase jsem zpátky na svém místě? Co to je za pičovinu, hej? Nechápu to. Hej, toto není normální. Toto není normální. On si položí desku na to, on šlapne a pak se diví, že se portnul. Ale prd... polivku chci. A počkej, a ty jsi jako zabil nebo co jsi mu udělal? Ne, my jsme se jako sekali. Mm-hmm. A potom jsem spadl do díry. Mm-hmm. A byl jsem jako zpátky na svém místě, tak nechápu. Mm-hmm. Nechápu to, já chci pryč z téhle nory. Mně se to tu nelíbí. Jo, on je nade mnou! A on mě jako teleportil k sobě asi. No a tu jsem se objevil, takže tu se dá... Potichu. Neslyším. Jinak jsem se díval, kdy máš tu svoji schovku na gamerovém serveru a pěkně jsi to tam vytíhnul. No, a já to měl hezčí. Jsem to vymyslel, já jsem to měl lepší. Ale hodno. To ses nekoukl, co? Ne. Já jsem si hrál na zítku. No co jsi hrál? No tam v tom kostele nebo co, jsem byl schovaný jakoby jako stěna, víš? Jako stěna. Mhm, se podívej na video, podívej. A uvidíš to tam. Jo. Už je tam jasno nějaká novinka? Jaká novinka? No to. Ne, jsem tam dlouho nebyl. Ne. Teďka nemám čas, začala mi nová sezóna, jsem většinou na lolku, když mám čas. Jo, jasně, já mám čas, vole. Milo, jdeš zahrát? Jo, za chvilku napíš, vole. Uteče 10 hodin, tak co? Já ale ty mám lasu. Já už jdu spát, zademe zítra. Ale když se domluvíme my, a říkám v nedělu, jo, ráno, jo. A ty potom, já jsem šel lítat, já jsem neměl čas, co chceš po mně? A pak mi řekni, zahrajem večer, no a já čekám večer, ty, já jsem teďka přišel z roboty a teďka si potřebuji odpočinu a hrajem do půlnoci lolko. No, tak potřebuji si odpočinout, že jo? U lolka, jo? No. Ježíšmarj. Tak ne. Než se s tebou rozčilovat tady. Ty jsi simulant. Kámo, většího nuba jsem neviděl. Víš? Říkám, většího nuba jsem neviděl. Vole, kdybys tam nebyl schovaný v té noře, tak žijem do teďka oba dva. Ale hovno, umřel bych s tebou, vole. Musím hrát spolu, víš jak. Jeden za všechny, jeden za... Ten šulda si tu jako opevnil dřevem, jo? No. A ty určitě nemáš sekeru. Já nemám sekeru. No, tak on věděl, proč dřevem. Protože on věděl, že přijde Milan bez sekery.
Jo, my nám výkopci nahoru. Dej tam pressure plate. Kde je? Kde je ten hajzl jeden? Dej mu. Kajutek. Já nevím. Jak nevíš? Co nevíš? Já ho najdu, no. Já ho najdu. Tvoje šance na výhru je 0%. 0%? Žda ze 6 už jenom. Ano, a tak určitě ty taky antitalent to vyhráš. Určitě ty to no vyhráš. Já jo. Ano, tak to by... Tu máš 16% šanci, Milan. No, ani ne 10%. Máš, já ti řeknu, no, já to spočítám. Tomu nerozumíte, prosím vás, běžte pryč. Z toho děleno 6 je přesně 16,666666667. To je pro demona číslo. Krát 6, zpátky, hop. Hej, to je psycho, já to nechápu. Že 100 děleno 6 je 16,666666667. A když to vynásobíš 6, hey, tak já se vyjde stovka. Ale já vůbec neposlouchám, sorry. Jako, ale, já hej. Vím, no. Si. Jako, soustředím se na hru, jako sorry. Ačka, já zkusím na 6, 16,667 krát 6. A to už nevíde, hej, to je divné. Tu je, ty debile. Ano, ale fist. Fisting? Jo! Ty seš magor, ti říkám. Jo, dostal jsem ho, kámo. Víš co, zrob? Vykop se a tam byla lava, zrob si kibl. Ale ti seru na kibl, prosím tě, kde je další? Věla, víš co udělej? No? Vykop si hrob. No, už jsem jednou sejmu. No, ale díky mně, já jsem tě ho načnul tam toho. Druhý tím pádem. A tento tě zrube. Hele, helmu jsem si mohl udělat. Helmu, no. Vypadni, nebo ti plesku, kůva. 3 minuty. Do fistu. Hej, vypadni, ti říkám. Nebreč. Nebo chytám nervy. Nebreč. Za to nemůžu, že si lama umřel si hned na začátku. Nebreč. Jdeš pryč. Ach jo. Budeš brečet. A co Franta jde na Majkon, ostravský? Ale dostat podržce, co? Vypeč. Chceš dostat zase? To na mě pohčí, bude. Budeš zase brečet, jaký Franto. Jaký ty si zabiják? A co jde Franta? Do co? Toho, jde Franta na ten Majkon, no co to je? No Kravkon? Jde... Mám lyžák. Ježišmarja, tak 61 je... a... Minus 70. To a to jedete ze zvláštní školu, jo? Říkáš, Franto. On je pryč. Milan, prosím tě, nezdržuj za pse, protože já si chci ještě zapařit tento týden jednou, aspoň. Jdu na souřadnice, ale jdu úplně špatně. No, tak to mi je jasné, protože souřadnice, já jsem na minus 16, kde jsi? Já jsem na 16, 116! 166 jsem říkal. No tak dokonce, vole. Ne, 116. Milan, co dáme potom? Sedu na to, jdu za kompasem, jdu někoho zhruba. A víš, jak ta kompas vůbec funguje? Jo. Ne, keci. To je jediné to víc. A kde ta červená má směřovat? Nahoru. Nahoru. Do hlavy. Nahoru. Takže jdu na to, hej, on si tady někdo se mnou hraje asi, on tady chodí do kolečka snad. Dej mu. Tu je. Dej mu. Jo, umři, neutíkej. Jo, zabil jsem dalšího, dobře. Jo, jsem profík. Ty jsi profi single hráč, ne, ale ne mulťák, vole, protože ty kamarům nepomáhají, ty si jim vysměješ, vole. A jak ti řeknu, Milan, otoč se, zabij ho, vole, tak ty se necháš zapíchnout. Vždycky jsem šel ti pomoct a umřel jsem jako první. Protože jsi nebyl připravený, vole, ty se tam hledáš, točíš se tam dokola. On mi řekne, že nejsem týmový hráč. No tak to mě poser. Ne! Spadl jsem. Ale ještě žiju. Dobré, už jsme jenom 3. No tak dupej. 10 sekund do fistu. A kde máš fist? Úplně v prdeli, ale jedno.
Tak oni si to vybrakují a ten to je pačka a já bude. Za nima, já jdu za nima. Jdu na ně, já jdu na ně. Ty vole, on tady... asi v zemi. No to, nechápu to. Je tu někdo? Já tu jsem. Co? Já jsem málem spadl do díry. No ne, kecej. Nemůžu ven. Hej, to jsou trolové, ať vylezou z nor a... OK, běžím, jdu na ňu, jdu na ňu. Hodilo mi to nový target. Target? Jdu na ňu. Nehodilo ti to novou Tatranku spíš? Pepe. No, a jsou kamoši. Tak to no, si zprdeš. To běžeš. Nech tam mě... Hej, to není fér. To je podvod, že? Co jsem říkal? Jsem třetí. 0%, 0%. Hej, zabil jsem dva. Milo, ty máš ruky tak a nemůžeš nikdy vyhrát. Hej, tak oni byli dva na mě. Kdyby šli po jednom, tak je tam rozseka. Na nudle. No, tak se připrav. Tak se připrav. Rozsekal na nudle. Tak D5. D5. D5? Jo. Debil 5, jasně. No tak to byla napínavá hra teďka. No to zase ale bez mě, chápeš, ne? No tak to je normálka, ne? Ach jo. Já jsem nemohl malem ani mluvit, jsem se spotil až na prdeli, hej. Ale jsme tu zatím sami, kde co jsi zase vybral za místnost? Zkusím toho Worma, no. Ale říkám, že tu jsme jen sami. Nevím, co to dělá. Pane hluchej, slepej, blbej. Jsme tu dva jenom. Jsme tu jenom dva? Ano, už ti to říkám 25 minut. Jo? No ne. A teďka se mi to nějak seklo. No já jsem teďka v přírodě. Jo, ty jsi v přírodě. No tak teďka se ukáže ten skill, buď já nebo ty. Vole, bys dostal pokouří. No tak zkusíme, no, ale to se ani vteřiny neočítaj. Chci bych to zabít. On mě už chtěl zapíchnout a ještě nezačala hra, podvodník. Jo, už jsem tě chtěl zrubat. Tak jo. Milan, ale tu se neodečali vteřiny, co jsi to vybral za server? No počkej, to ještě nezačalo? Ne vole, tak to jsme v lobby teprve. Ty vole, já už jsem připravoval. Tady drtíš všechno. Že mě zrubu a to zako? No tak dej nějaký jiný server. No tak nic, no tak já nevím, tak třeba A7. A7, A7. Mhm. Odpojit se a A7, jo? A7, A7. Já, A7? Jo, A7. Tak A7. Jsme tu 4, to je výborné. A tam nejsou nějaké lepší servery? Ne. No to mi neříkej. Nejsou. Jestli se ti něco nelíbí, tak si to najdi. Mně se to líbí moc, Milane. No, já si myslím, že se ti to líbí. Milane, mně se to líbí. Já si to myslím. Mně se to líbí moc. I my to je fucking friends to play. Kolik nás je? No, to je dost. Dívej, už se to pojí, už se to pojí. Hup. Už se to pojí. Tam je jiný strom, jo, jako. Kam poběžíme, Milan? Tu, k tomu stromečku. K tomu stromu poběžíme, jo? Jo. A vyhrajem? Vyhrajem, 100%. A doufám, že vyhraju já, doufám, že ty zemřeš, ne, vole. Prasatku Pepina mě bude ochraňovat. Pepina, kde máš prasatku? Anakondu, jo? Tak. Ach jo. Vidíš ty hvězdy, Milan? No. Hej, tam je severka, vidíš tu severku? To je měsíc. A tam je velký a malý vůz, vidíš to na druhé straně? Jo, vidím, no. Ty jo. A vidíš toho trakaře tam? Ne. Já taky ne. No. Milan, vidíš? Slyšíš ten, to? Ten Mars tam vidíš? Mars? A Pluto? A Kluto? A Venuše? Venuše? A Zemi? Vidíš a... tam Zemi? Já tam vidím Anakondu. Anakondu, tak to se nesmíš dívat jako ke mně do gati, jako. To budu mít noční můry. Já plavu nahoru, pojď za mnou. Kde? Tady hop. Oh my god. To plave nějak rychle, ne? Se mi zdá. To jak zrychlí tu vodu? Já tam plavu jak hlemíšť. To je jak výtah. To je ještě možná lepší.
Ještě to lepší. Fajn, to úplně plavé. A to bude první. Budu první. Jsem tam. Já už jsem tam byl. Aha, ty jo. Ty a banda trpaslíků. Jdem do lávy. Cože? Jdem do lávy se okoupat. No, tak skoč. Je to dobré na klouby, prý. Jo? Mhm. Ono ti to přímo spálí na úhel. Oh, to chci taky. Oh, very good, very nice. 8 sekund, připrav se. Tak běžíme k tomu stromečku? Jo. Doufám, že zazbereš lagovat, už to vidím. Já ještě hořím. Běžíme tam a jo. Dělej u toho stromu. Čekej, jo, už mám stromeček. Kde jsi? Už sekám ten strom. A jo, mám jedno dřevo, jo, zatím. Mamo, jdem. Dobře. Tak jdem, tam je další strom. Jo, jdeme, Milan. Ne. Já bych utíkal někam úplně daleko. Ne, já bych si udělal kamenný meč a potom bych je všechny zhruba hned ze startu. Tak já udělám kartovací bednu, já nemám tolik dřeva. Jo, mám dobré. Mám kartovací bednu, teď? Nebo Kálka, tak já udělám, hodí na zem. Hoď to na zem a... Já to tady hlídám, jo? Kauka, hlídej. Já to tady hlídám, jo, Milo? Jo, hlídej to, kurňa. Já to tady hlídám, Milo, jo, zatím dobrý. Jo, hlídej to. Zatím dobrý. Bože, dobře, jdeme, ber kraftovací bednu. Ježiš, on to zase nechá na mě, čekej. Meč, pojďme. Počkej, už. Čekej. Kaj si? Tu za rohem. 45 sekund, pojď. Kaj za rohem. Tu za rohem. Kde? Vyskoč někde. Tu ty hňupe, za tebou, Ježišmarja. No jo, Ježišmarja, nemám brejle. Bože. Vle, za rok nevidím až. To není možné, 30 sekund, hoď tu kraftovací bednu. No, hoď tu kraftovací bednu. No. A jdeme na to. A schováme se tu, ne, aspoň. Tu máš meč. Máš ještě nějaké dřevo? Ne, já nemám prd. Já udělal kameny. To je ne kameny, dřevěny. Devu. Oh my boo. Tak mám pro dřevo? To je jedno. Na, tu máš. Potřebujem. Tam se jeden topí. No, ho jdem zrubat. Vem si ten meč. Kde? A pojď. Čekej. Kde? No, v té vodě, dole. On se tam zakopal bez tak. Tu? No. Kaj? Tam bylo jméno. Já tu nic nevidím. Hlídej mi dveře, zada. No, hlídám ti dveře. Počkej. No, ne. Hej, zase lagy? Trošku. Hej, dobré, serem na ně, pojďme pryč. Jdeme. Jdem dál, jdem to zrubat. Jdem to zrubat. Dřevo. Tam na vrchu jsou, no, vidíš, že? Hlína. No jo, co s nima? Jdeme zabít. A už skočil, ne? Už jdeme na něho. Co to bylo? Nice. Hej, tu mě někdo zabil? Jo. Jak, vole, na mě spadnul jenom. No, mě někdo teleportnul. No chcípni, vole. A já je požduchám dolů všechny, ahahaha, oni mi teleportli nahoru, aaa. Ty jsi svině, to není možné. Škoda, jsem mrtvý. Tak myslím, že tak, vole. No nic. Končíme. Dobře, tak lidi, mějte se pěkně, doufám, že se vám tento díl líbil. Jau, jsem si bouchl do brňavky. No, Simuland jeden. A uvidíme se snad někdy zase brzo, než si zase s Milanem sejdem, zahrajem jako další hru. Tak no, ale on za to nesmí zdržovat, bo on furt nemá náladu na něco a... Prý nemá náladu, prý já hraju lolko, já teď můžu, já jdu spát, jdu do práce a pak jak přijdu z práce, tak si zahrajem a... Počkám 2 hodiny ráno, že? A ty jako, já si jdu zalítat, no tak... Nekeci, vole, bez tak si ještě spál, jak jsem byl lítat. Ty vole, od 6 hodin jsem na tebe čekal. Možná tak večer, vole. Dobře, tak se loučíme s váma a zase příště za týden nebo někdy jindy. Ahoj. Ahoj.